krmím. A pořád krmím. Pořád krmím. A pořád A ruku povel. mám na lopatkách. Lehni. Jo. Dojte na zem, ona se Téro, znova lehni. Lehni. Musíš říct lehni. Pro jistotu. Pořád ten povel. Přišlápnout vodítko. A chválit. Takhle. Jo. A pořád Na povel. rukace. Lehni. Základem té poslušnosti, lehni, jen učit zvířata to dělat tak, aby nedělali chyby, sami od sebe, aby je nedělali. Proto jsou tam ty pamlsky, aby se těm chybám zabránilo hned. Jo? Lehni. Když chcete zvednout pejska, lehni. Dáte pamlsek nad čumáček a prostě držíte. Dokávaj toho pejska, seď, to nedonutí si sednout a dám povel. Jo, využívám přirozenosti. Seď. Povel. A chválit. A chválit. To jsou ty pamlsky, oni to teďka nezvládají. A vy nesmíte dělat tohleto, já vám teďka ukážu, jak je to špatně, jo. Seď, seď, seď. Tebe se automaticky učí na 3 povely, 4, 5. Jo, automatika, špatná věc. Počkat si v klidu, až to zvířátko bude mít samou tendenci. Lehni. Ta je hodná. Lehni. Ta je hodná. Seď. Už jsem to řekla, teď už musím mlčet a počkat si. Jo, taky udělám to chybu, neříkám, že ne. Jo, ten pes se automaticky, to ještě nějak se automaticky učí poslechnout prostě na 3. povel. Dobrý teda. Další povel je povel vstáň. Kdy? Krásný, tamhle, červeč, tomu ho vejde předu. Pamlsek před ruku. Trošičku dopředu a levá ruka jde pod bříško a zvedá psa. Vstáň. Povel vstáň. Ruka levá zůstává pod bříškem. Vstáň. To je hodno. A krmíme a krmíme. A ještě. Z druhé strany. Levá ruka u toho černého. Z druhé strany. Tak, správně. A nebo udělat krůček. Nás učili, No, Ivo. jako vodítko dopraví, i když u toho velký už je to tak jako těžký. Ale, hele, blechy ještě nejsou určitě. To je oboje. Vodítko dopraví, pamlsek do ruky dopraví, stoupnete si před pejska a jeden krok dozadu s povelem ke mně, ale povel ke mně vychází ještě dřív, než se rozejdete, to znamená ke mně a psa posadit. Seď, ta je hodná, to je cvičenka. Tak já. Ano. Ajdo, ke mně. No to je taky šikovná. Dobře, víš, to už je malé. Volno, pojď. Chce to dělat. Když to udělají vyložitě, že teda udělají radost. Takže máš uložit, dvakrát a nazdar. pak ty navíc tady bude jenom sedět a vyhodíš je skudou. Měli s tím otosem a to ten si dál lehal. To já to dělám. Nácvik obratu začíná se. Když se zastavíš, aby ten pes stál. Chce to dělat. Když to udělají vyložitě, že teda udělají radost. Takže máš uložit, dvakrát a nazdar. pak ty navíc tady bude. Pata na patu, jo? Pravou nohou pata na patu, jako pravý úhel, jo? S tím, že povel k noze, koukněte se k ní, jo? K noze, seď, levá ruka, posadí sám. K noze, seď, A jsou vůbec nepoužívají žádný noze, který byl takový seď. na stopu. Pak až dostane pamlsek, a když ten pejsek sedí, jo? K noze, Když mu něco řekne. seď. Vždycky to se to musí dotáhnout. Hodná, volno, zkuste. To bohu, když to začne. Seď, u černoty, Ten pes nerval nikam. šetřit povelama. Seď, jo? Ale dělají to všichni, to je v pohodě, jenom si to uvědomovat a začít to opravovat. Seď. Pádem musíte jakoby obejít toho psa.
psa, ale furt to musí být pravý úhel. Pohele, k noze. Seď. Výborně, ta je šikovná. S velkým psem uděláte 2 kroky. Jakoby. Já vám to ukážu, jo? S velkým psem se to dělá tak, že uděláte k noze. Nevím, to bude taky Jakoby 2 kroky. Jo, abych trochu zvedl. Jo. To jsou začátky nácviku, aby ten pes se naučil zvedat první. Tady ještě zvedne, jo, ale pak třeba taky ne. No, oni pak dělají vychcaně, že se točí na tom zadku, no. No, a je to v podstatě pro ně ani... Pro ně je to jedno, ale... To je jedno. No, zeď. Seď. To je hodně. Volno. Teď. Tak je pošel. Tak je pošel. Lehni. Automat. Ne. Už to dělá automat. Ne. Seď. Lehni. To byla oprava, tohleto, co jste viděli, jo? Protože si mi lehnul na křivo. Neexistuje pro mě. Tak je pošel. Seď. Pošel. Tak je pošel. Vstaň. Tak je pošel. Seď. Dobře. Šikulka. Kýmni? Prostě německý ovčák. Kýmni? Ale podotýkám, trénink za jeho rok maximálně 15krát. Je to jenom o tom, že se to dělá, když ten pes opravdu má náladu. Třeba večer jsem cvičila v létě, když bylo chladno, nebylo živej. 5 minut. Noze. Ale tohle se mi nelíbí, víš to? Teď. Noze. Vaša. Kýmni? Dobře. Noze. Tak. Šikula. Seď. Vaša. A ty slíbení obraty, jo? Ty zážité. Noze. Vaša. Noze. Dobře. Noze. Dobře.